Tak, bezvadný. Vítám vás teda po týdenní přestávce, kdy jsem měl dovolenou. Během té dovolené se toho událo poměrně hodně, že jo? Víte, že jsme tady měli zasedání Americké centrální banky, České národní banky, dost dramatický situace na Blízkém východě a vlastně trhy nám hodně dramaticky začaly padat od toho poloviny minulého týdne. Takže k té aktuální situaci, jenom čistě k obecné situaci na trzích, víte, že vlastně od toho minulého týdne se opravdu trhy začaly dramaticky padat. Máme tady výsledkovou sezónu, kde ty hlavní tituly poměrně hodně padají, ale víceméně se tam odráží na tom výprodeji, ani tak bych neřekl, jeho vlastní výsledky těch jednotlivých firm, jako spíš ty obavy z eskalace konfliktu na Blízkém východě, Libanon, Izrael a podobně, takže to je poměrně hodně, hodně dramatický. Víte, že veškeré státy nebo všechny státy západní vyzývaly své občany, aby opustili tadyhle ty lokality, takže tam se opravdu očekává nějaký konflikt. Asi možná dramatičtější. Do toho se samozřejmě ještě zapojují obavy z možnosti nebo z hrozící recese ve Spojených státech a de facto investoři přestávají věřit v ten soft landing, jak jsme o tom už mluvili řadu měsíců dozadu. Spíše začínají sázet na ten hard landing, na to tvrdý přistání. No a do toho se ještě připojují obavy, že se vlastně nevrátí ta investice, kterou dávali do umělé inteligence, do AI. Takže to se všechno odráží na těch trzích. Budeme to zítra probírat podrobně s Petrem Lajskem, takže si to určitě nenechte ujít 17:30. Myslím si, že k tomu budeme mít spoustu podnětných momentů. Samozřejmě tady ta situace se potom odráží se nejen teda na indexech, ale odráží se i na ropě a na kryptu a podobně. Takže to všechno zítra probereme. Tak a víte, že jsme v tom našem systému, který tady testujeme a vyvíjíme, že jo, od visual orderingu až po EA Cross SDL a teď máme EA Cross SDL Trader a nyní teda ne Cross SDL Trader, ale tady má být na to, tady jsem se trošičku tady to s tím ujel. Z těch našich dalších systémů, Legpool Trader, pardon, tadyhle a nyní teda ten poslední varianta EA Cross SDL Trader. Takže necháváme běžet backtesty. Ty backtesty, já tady mám krátkou zprávu, kterou vám řeknu samozřejmě, že je to poměrně pro krátkou dobu. Děláme to všechno na range barech, takže v rámci těch range barů, jo, tady mi píše pan Josef, graf je DAX, je to správně, protože my zatím ty backtesty jedeme čistě na DAXu, přestože dneska bychom měli obchodovat na Nasdaq, ale využíváme toho tady té příležitosti, aby jsme si jaksi backtestovali ty naše automaty, ty naše systémy a Nasdaq bude prakticky používáme stejný přístup, ale bude tam muset být trošku jiné optimalizované nastavení. K tomu jsme se zatím ještě nedostali, takže prozatím testujeme tadyhle ten náš systém Cross SDL, případně ten náš systém Legpool Trader 1.0.12. Myslím, že to je 1.1.12. Jenom z hlediska výsledku. Víte, že ten vlastně běželo to od předminulého týdne. Ten předminulý týden jsme to nechávali běžet relativně v pohodě, vůbec jsme do toho nezasahovali, do toho systému. A víceméně ten backtest se poměrně dost shodoval s tím naším reálným obchodováním, tak jak jsme to nechali pouštět ten systém na tom reálném účtu, byl tam drobný rozdíl, dokonce ten náš účet dopadl relativně o malilinko víc. Výsledek za ten celý týden byl sice mínus, což se nic neděje, že jo, ale byl jenom mínus 756 korun na tom našem reálném účtu. Ten backtestovaný výsledek ukázal mínus 1130, takže de facto hodně velká podobnost. To samozřejmě musíme brát trošičku s rezervou tadyhle ty výsledky. Takže to mě poměrně dost oslovilo, nebo respektive potvrdilo toto naše očekávání, protože ten celý backtest za měsíc a půl, tím, že vlastně těžko ho můžeme provádět nějak výrazně dozadu,
tak ukázal výsledek zhruba asi něco okolo 16% zisku za ten, za tadyhle tu dobu. Takže to bylo poměrně hodně zajímavé. Ten minulý týden, když jsem byl na dovolené, tak já jsem to tam měl samozřejmě sebou, tam jsem nechával to běžet v hotelovém pokoji, takže ještě vedlejší obrazovku na dvě obrazovky. Ale tam to dopadlo teda poměrně dost zajímavě. Ten backtest dopadl úplně úžasně. Ten skončil nakonec 13 172 za těch pět dní, což děleno dvěma dělá prakticky 7% za ten týden. To dopadlo velmi dobře, ale ten reál, ten dopadal výrazně hůř, protože já jsem tam vždycky v mezičase, když jsem se zase dostal k počítači a zjistil jsem, že to třeba udělalo nějaký obchod, tak jsem ho hned opravil, takže jsem sice skončil jakoby v plusu, ale zdaleka ne s takovýmhle výsledkem, ale zřejmě jsem o tom potom přemýšlel, čím to mohlo být, a víceméně to bylo tím, že tak, jak máme nadefinován pouze jeden vstup na tom jednom SDL segmentu, tak já jsem si de facto zablokoval ty další vstupy, takže tím jsem to možná omezil a možná, že by ten výsledek skončil taky takhle dobře, takže to byl asi ten hlavní rozdíl. Nic, takže asi bych byl proto nechat to aktuálně zase běžet ještě dál na těch našich backtestovaných účtech, případně na tom reálu. Já tadyhle mám teďkon účet. Je to vlastně ten účet, na kterém jsme obchodovali předtím. Vidíte, že jsme ho vyhnali, ale jenom opravdu minimálně o nějakých 12% zhruba za tu dobu asi toho necelého měsíce. Já tady mám ten cross SDL, ale já si ho odsud vyhodím a vyzkoušíme si jednu variantu s tím, že tam dáme ten náš systém. Měl by to být ten EA Legpool Trader. Jo, tadyhle ten, to je ono, tadyhle ten. Já ho tam schválně dám, jo, musíme teda na chvilku zapnout, doufám, že mi to nezačne hnedka skákat v obchody. To je teda docela možný. Dáme tam teda 0,1. Nastavíme si to podobně, jak jsme měli tu optimalizovanou hodnotu minulé, to znamená 270 stop loss, 270 take profit. Tadyhle nastavím trošičku nižší ten odložený trailing stop a dáme si tam vlastně všechny signály, které nám to bude házet. Akorát k tomu vypneme ty omezující filtry, necháme tam jenom ty naše základní. Jo, to znamená, máme tam akorát vlastně, máme tam čistě slope direction line a advanced forecaster jako indikátory a běží nám tam ten systém EA Legpool Trader, který už máte k dispozici, který si klidně můžete stáhnout. Já jsem ho tam nechal běžet jakoby v celé té jaksi klasické variantě. Vidíte, že nám to už začíná dávat v obchody. Nechal jsem tam posun těch. Tak, teď jsme to nezavřeli, takže teď nám to akorát skočilo přesně do ztráty. Ale jedeme tam čistě jenom na tak, žádná celá, nevím, proč mi to tady neskočilo, pardon. To byla chyba. Jo, tady mi to bohužel skočilo jako naplno, neměl jsem přepnutý, já jsem to chtěl testovat na žádná celá 0,1, máme to skočil mi tam ještě 0,1, to znamená, že jsme zaznamenali ztrátu na 0,1. Já to když tak potom opravím ručně, tady ten obchod, to se nic neděje.
Ale uvidím, jak se ten systém bude chovat teď, tadyhle v tom, pokud vlastně je to ten systém e-Alec Pool Trader 1.0.2, to už je ten de facto ověřený systém v tom nastavení optimalizovaném, který jsme vyvíjeli pro SDL Trader, s tím, že nám de facto bude vlastně identifikovat i ty naše obchody, i ty další. Já předpokládám, že nám to mělo dělat i obchod tady, ten nám to sice neudělalo, ale to zřejmě proto, že se nám zavíral ten jeden obchod a nebyl ještě zavřený. Tak, teď tady máme další obchod. Jo, bezvadný. Je to trošku dramatičtější v obchodování tadyhle, který vás jaksi udrží teda v těžké pozornosti tady, ale samozřejmě máte zase šanci si tam zavírat ty skalpy, ono se vám tam průběžně bude posouvat. Tak má to tendenci se jakoby vracet. Podíváme jenom, o kolik to šlo. To byly jenom nějaký 4 pipy, takže se nám nemohl posunout ten stop loss. No, tak úžasný, už tam máme dvě ztráty. Naštěstí tady ta druhá ztráta, ta je samozřejmě malá, ta je jenom desetinová, 126 korun. Tak, teď se nám vygeneroval další obchod, který se nám posouvá, už jsme v něm. Takže ten trh je strašně divoký teďkon. Jsem rád, že jsem to přepnul na to 0,1, protože tady nám to asi zřejmě bude takhle párkrát skákat, než se to trošičku uklidní. Jo, tak se nám nepřeneslo, nepřenese nám ten odložený trailing stop. Jo, jenom to udělalo nějaký první dobrý obchod, ale velmi malý jenom. No, tak asi to bude chtít trošku ještě nějaký přístup tady k tomu, protože tadyhle to je skutečně hodně divoký a je to hodně divoký především proto, že nevím, jestli nemáme teď nějaké vyhlašování, ale máme tam... Jo, tady píše pan docent, že bychom se možná mohli vyhnout, kdybychom měli něco jako spread plus 3 body. A ten systém je dobrý zase, pokud ale samozřejmě máme ten systém v nějakým trendovém režimu. Teď je vidět, že jsme teď tady, ty trhy nám dost dramaticky propadaly vlastně už od rána, de facto už vlastně od minulého čtvrtku. Máme zaznamenaný poměrně dost silný propady právě spojené s tím strachem z té vývoji situace na Blízkém východě.
A teď se dostáváme do nějaký takový jakoby boční fáze, kde ten trh nám tady prostě takhle fatruje a nedává nám moc nějakou šanci na nějaký trendový zisk. Tak já si myslím, že ten trh se za chvilku zpamatuje. Možná, že to souviselo s tím otevřením Nasdaqu. Jo, pan se píše, že prakticky žádná šance na vstup. Já tady mám právě všechny filtry prakticky vypnutý. Mám tady jenom teda Slow Direction Line a Advanced Forecaster, tak jak jsme vlastně to měli i u těch našich testů, které jsme a to tady vypnu, jenom aby jsme si teda chodili pro skalpy, jo, zavřeli jsme si nějaký krátký skalpík 30, aby jsme to trošku opravili. Tím, že nám to bere všechny signály, tak se nám těch signálů tady může obnovit řada, pokud by ten trh se rozhodl běžet nahoru, což moc nepředpokládám. Spíš se jenom asi otestuje tu horní hranici toho kanálu a zase bude pokračovat směrem dolů. Samozřejmě tadyhle to, co děláme teď tady, to je taková, bych řekl, možná spíš lehká divočina na zpestření. Samozřejmě běží nám vedle ten náš test na Cross SDL, na ten jeden signál, na jeden segment. Jo, já věřím tomu, že ty výsledky z toho minulého týdne, ty byly naprosto, naprosto vynikající z hlediska backtestu, z hlediska toho reálného, to byla možná, říkám, jak jsem říkal, moje chyba tím, že jsem do toho vstupoval, měl jsem nechat ten systém prostě dobíjat od těch 9 hodin, kdy se ten systém spouštěl, až někam do zhruba, myslím, že to byla 9. hodina našeho času, takže to byl vlastně čas, kdy ten systém běžel a za tu dobu vlastně ten backtest ukázal zisk zhruba těch 7%, jo, takže to bylo za týden velmi dobrý. Tak, teď tady jedeme vlastně stálý uptrend bez jakéhokoliv pullbacku, to znamená, že nám to jakoby nedovoluje vygenerovat si nějaký případný pending order. A jo. Jo, tady píše pan Vladimír, že obchoduje Nasdaq, je čisté šílenství, že měl asi 30 pozic. No, to věřím, protože ten Nasdaq, tam se samozřejmě víc odráží ještě ta situace, která navíc souvisí s tou umělou inteligencí, že jo? Protože jak jste zaznamenali, tak Nvidia, která před pár dny dramaticky běžela vzhůru, tak dělala krásné výsledky, ale to, co tam prostě předvádí teďkon, tak to je hrůza. Tady máme ještě znova, mě se tam špatně přenesly ty naše limitní hodnoty, které jsme měli. Měli jsme tady mít take profit 270 a stop loss taky 270. Já už to tam teďko nechám. Máme tam 20 pipů, jakoby stop loss a 20 pipů take profit. A to možná můžu opravit ručně, ale klidně to necháme.
Tak, máme tam posunutý stop loss. Vidíte, jak se nám posunul ten stop loss a teď se táhne za námi, což je, a teď už nás to zase znovu vyhodilo. Jo, 25, takže pomalu likvidujeme tu ztrátu. Ta ztráta, ta první, ta byla velká, protože ta byla na 0,1. Jo. A to pak, když tak opravím, aby jsme to měli regulérně, mělo to být všechno dneska na žádná celá 0,1 jenom. Jo, to je pan Vladimír píše, že počítač nestíhá tady v té rychlosti. Nevím, co mám za... Tak asi, mám asi nějaký... Zase nemám nějaký úplný dělo, to asi v žádném případě. Asi nějaký normální, standardní, nevím, kolika jádrový počítač tady to je. Myslím si, že teda má asi trošku více der, ale zase to není nic úplně převratného. Ale už jenom, když vidíte, jak ten trh se prostě chová, tady co dělá, jakým způsobem v obchodě, vidíte, že to není úplně normální obchodování. Prostě to je obchodování strašně divoký a prostě vůbec to nejde, bych řekl, jakoby regulérně. Jo. Tak teď se nám ten příkaz sám zrušil, díky tomu, že se nám tady překlápil Advanced Forecaster. Jo, že to jede, píše pan Vladimír, že to jede ručně. Já nevím. To mám puštěný ještě tady vedle na dalším počítači, kde teda bych řekl, že se mi to seká úplně stejně. Ale spíš bych to přičítal ty aktuální situaci na trzích, jo? Tím, že ten liquidity provider prostě sbírá ty data a přeposílá je, tak samozřejmě to je potom věc, která jakoby může udělat právě tady tu neplechu. Máme tam vygenerovaný další pending order, akorát jsme se do něj dostali, uvidíme, jestli nám to dá další obchod, nebo nás to tady vymete. Máme nastavený ten odložený trailing stop jenom 50, nebo trailing stop 50, 0 na odložený trailing stop, to znamená po uplynutí 5 pipů, tady se nám posune ten stop loss na break even, že poměrně docela šikovná věc. Samozřejmě si s tím můžete hrát, i ta hodnota můžou být i záporné, jo? To znamená, vlastně můžete to mít už jako v tom okamžiku nastavení. Vidíte, teď se nám okamžitě posunul stop loss, takže už máme zajištěný profit. Teď jenom potřebujeme, aby ten trh prostě běžel ostře nahoru. Tak, už jsme zase venku. Jo, zhruba dalších 41. Myslím, že teď bychom prakticky měli už zlikvidovanou tu ztrátu, nebo téměř, protože ta ztráta by nebyla 1260, ale 126, takže teď po těch třech obchodech už jsme ji prakticky, přesto, že to byly takhle jenom takový ty krátký skalpy, tak bychom tu ztrátu už měli zlikvidovanou. Tadyhle u toho systému, který už teda máte k dispozici, to je ten EA Legpool Trader 102, de facto, když to vezmete do důsledku, tak v zásadě v něm je i obsažen ten cross SDL, akorát, že těch obchodů tady prostě vám to generuje víc, jo. To znamená, vy když si dáte, že berete všechny signály na tom jednom segmentu, tak de facto vám to vygeneruje i tadyhle ten je signál vlastně cross SDL, to je signál, který je jakoby pravdivý, že jo? To znamená, samozřejmě můžete si to hlídat, ten cross SDL to má omezený, že vlastně odfiltrovává ty ostatní signály, ale
Tadyhle v tom, tak jak jsem vám to ukázal teďkon, tak tady samozřejmě toho těch signálů je hodně a zase máte to dramatický. Tak, jsme v trhu teďkon, v shortu, to znamená, tady určitě nás to teďkon vyhodí zase. Možná, že ne, ale spíš bych věřil tomu, že ano. Se dostali už do plusu, ale bohužel jenom málo pipů. Čekali bychom těch pět pipů, tedy aby se nám to tady dostalo. Ten obchod zavřu sám. To teda bude na mě reagovat. Jo. Jo, zareagovalo to. Jo, tady se nám posouvá nějaký další selstov vygenerovaný. Tak, teď nám to zavřelo ten obchod. Jo, to nám zavřelo prakticky na break-even. Víte, že ten systém, ten automat je prostě extrémně rychlý, tak to byste nikdy nebyli schopni udělat v ruce. A je takhle schopný právě jaksi rušit ty příkazy, posouvat okamžitě trailing stop, stop loss a tak dále. Takže to samozřejmě není v silách běžného tradera, aby jak si tadyhle to byl schopen takhle udělat. Tak máme tady další short. Se ty shorty nějak nelíbí tady, jako když se to takhle rozeběhlo nahoru. No, necháme to tam. Si ten sklop zavřu sám. Jo, 32, vidíte, že už jsme to. Jo. Píše pan docent, že jeden na demo ruční obchodování na 1,5 mega účtu mám 300 tisíc zisk, ale v reálu bych tohle určitě nenaklikal. Jsem teda vedle ještě jel na svém jednom účtu, který je zhruba taky nějaký okolo 200 tisíc a udělal jsem tam 37 tisíc ostrých, takže docela, jako dneska ráno to bylo opravdu hodně zajímavý. Tak, teď se nám ten... Jo, jsme v trhu. Tady v shortu. Tak úplně. Že ten trh se už teď částečně uklidnil, jak tam byl předtím ten strašný zmatek.
tak je vidět, že už ten dochází tam k nějakému sklidnění, což ale nám bohužel úplně nepomáhá. Ten trh jde proti nám. Jo, tady píše pan Jan, připojil jsem se až teď, musel, proč ty trhy dnes tak padají. No, já už jsem to tady říkal, je to víceméně takový ty obavy z eskalace konfliktu na Blízkém východě. Investoři se začínají obávat recese ve Spojených státech s tím, že už přestávají věřit ten soft landing. Zvyšují se obavy, souvisí to teda i s Čínou, která dělá opatření pro ty své čipy právě. A samozřejmě investoři se začínají obávat, že se jim nevrátí ty investice do umělé inteligence, kterou dali. Tak, teď se nám ten příklad sám zrušil. Můžeme se podívat. Jo, takže to bylo na těch minus 119. To je zajímavé, že nám to teda dramaticky roztáhlo spread, že nás to vyhodilo. Jo, to je další obchod plusový, ale minimum. Ten nám docela ten trh zvednul se nám až někam na tu polední úroveň, kde jsme ho zhruba měli, kde se nám nějakou dobu motal právě. Tak, teď máme posunutý stop loss, docela hezky, možná, že dokonce nám to trefí take profit. Tak, bezvadný. Jo, vidíte to. Tady je tu ztrátu, jenom znova upozorňuji, že to byla chybka. Z začátku jsme měli, nám to vzalo obchod 0,1 místo žádná celá 0,1, takže bylo to spíš omyl nebo rychlosti toho nastavení. Než jsme to vlastně spustili, tak už to začalo generovat v obchody. Tam teď mohl dát long 0,1 a srovnal bych jakoby tu ztrátu. Jo, teďkon, ale nechci do toho teď zasahovat, aby jsme měli ten výsledek nějakým způsobem stejný. No, vidíte, jak ty trhy prostě dramaticky skáčou. To není, to jsou normální pohyby, to je vidět, že prostě v tom trhu je strašná spousta příkazů a strašně rychle to skáče. Jo? Takže je vidět, že to obchodování teď je tak přesně. Teď nás to se vyrazilo, že ale vyrazilo nás to právě jenom díky tomu, jak to takhle klesne, se bleskem roztáhne spread, jak do toho vstupují velký obchodníci. Jo, vidíte to přesně. Kolik byla ta naše ztráta, protože to byla ta první. Už nevím, která to byla. No, na těch obchodů tam máme strašnou spoustu, a to je jedno, to pak objevíme.
Tak, jestli máte nějaké dotazy, tak mi sem ještě napište. Tak, máme tady zase vygenerovaný další signál, posun signálu. Vidíte, že ten systém pracuje spolehlivě, reaguje velmi, velmi rychle na ty vstupní podmínky. Tak, už by se měly být v trhu. Chtěl by nám to posunout teď kontena. Jo, posunutý máme, posunutý stop loss máme už. Už jede s náma tady. Bezvadný. Jo, vidíte, že další stop loss. Samozřejmě je možný tam tadyhle ty pozice, abyste si zavírali sami jakoby rychlejc, jo? Nebo rychleji. Zavírali si je tak, když máte pocit, že už prostě ten trh se zase třeba bude vracet, jo? Protože ten stop loss je samozřejmě trošičku jakoby za náma. Tak další dobrý obchod. Opět posunutý stop loss. Vidíte, jak se nám posouvá ten stop loss rychle za tou situací. Tak já to můžu zavřít, aby jsme si trošku jaksi vybírali větší profity a likvidovali ty ztráty, které jsme tam měli. Jinak tady ten systém teď jakoby běží bez, já jsem tam nechal tu jakoby optimalizaci, kterou jsme měli přibližně stejnou na to SDL cross. Jo, samozřejmě, že by to chtělo provést důkladnou optimalizaci v rámci backtestu a tu tam potom nastavit. To znamená, nejsem si jistý, jestli těmi pěti pipy tady, jestli to je v pořádku. Jo? To znamená, to by nám teprve ukázala ta optimalizace. Tak, už jsme zase v trhu znova. Posunutý stop loss, vidíte, výborně. Pokud by to na mě zareagovalo, tak bych to zavřel. Zavřel jsem to. Jo, 44. Další vygenerovaný vstup. Tak už tam zase jsme. Já se zase zavřu tady v rychlosti. Jo. Tam ta naše ztráta byla nějakých 1200. Vidíte, že už teď bychom byli prakticky zhruba 200, je to na žádná celá 0,1, jo? To znamená, byli bychom 2000, to znamená 1%, 1% zisku na ten účet. Zavřu ten scalp zase rychle. Se mi to trošku zavírá jakoby později. Je vidět, že to je nějaký spožděný. Jo, teď měly být výsledky ISM, to je správná poznámka. Ty údajně dopadly dobře, já se podívám. Jo. Předchozí byly 48,8 ve službách, to znamená ještě v té oblasti kontrakce. Očekával trh 51,1, dokonce lepší, 51,4. Koneční PMI, ale byly taky 56, 55, nakonec stále to bylo v té oblasti expanze, takže relativně dobře. Tak, tady si zavřu další obchod. Takže to bylo, jsem na to už neviděl. Jo, vidíte, že jsme to prakticky zlikvidovali. Jo, tady pan píše pan Vladimír, že si jde na přihlášku do Zwockhausu kvůli rychlosti zisk 8,5% za půl hodiny.
No, tak to je hezký, samozřejmě. Já vidím, že ten trh je extrémně rychlej prostě dneska. Jo. To mám teda upřímně řečeno chuť vypnout. Necháme to ještě tady ten poslední obchod. Pak to přepočítáme jenom, kolik jsme vlastně měli, kolik jsme udělali ten zisk de facto za nějakých 25 jsme to spouštěli zhruba za necelých 30 minut. Jo, nám to možná trošičku zkazí výsledek, ale uvidíme. A já to tady zrovna to, vypneme si to v obchodování, aby nás to už tolik netrápilo, protože už mám pocit, že už je to poměrně dost divoký. Já se tady podívám na ten výsledek, jenom aby jsme, máme to je docela pomalejc, aby jsme to přepočítali, kolik jsme skutečně měli. Jo, to byl tady ten výsledek. Takže si jenom vezmu kalkulačku. My jsme zhruba 250 plus. Jo, když to odečteme těch 1250, tak jsme byli zhruba nějakých 4,4, zhruba 2%. Zhruba 2% zisku tady za tu půl hodinu, takže to se mi zdá docela slušně. Já už teďko nebudu zapínat, jenom čistě jsme to spouštěli v rámci testování toho systému, čistě jenom jako příklad, že vlastně tadyhle ten systém EA Leg Pool Trader, tak jak se řada z vás dožaduje toho SDL, který, říkám, je takový pomalejší, ale de facto vzal by vám jenom tadyhle ty obchody. Můžeme si je tady projet zpátky a můžeme si ukázat, který ty obchody by de facto signalizoval ten SDL trader. Můžeme to vzít třeba tadyhle z tý. Jo, první obchod, první signál by byl tady. To by byl jeden signál na SDL segmentu, který by byl úspěšný. Tady bychom museli čekat celou dobu. Další signál by byl až tady. Takže ten signál je taky dobrý. Asi bychom teda vypadli samozřejmě na tom posouvaném stop lossu tady. Jo, tady to šlo tím naším směrem nějakých 9 pipů, to znamená bohatě by nás to posunulo podle té optimalizace, to si samozřejmě můžete nastavit sami, jak chcete, ale i tady ten obchod by byl dobrý. Další obchod máme na dalším SDL segmentu a ten je tady, že ten by zase se krásně posouval. Nedokážu říct, jestli by vypadl na take profitu. Pokud byste tam měli nastavený tadyhle ten trailing stop posouvaný s tím 0 na break even,
tak samozřejmě, že může se stát, že tady v rámci té svíčky se ten trh třeba vrátí a vyhodí vás na těch 5-7 pipech, jo, tady. Takže to je klidně možný, jo, ale záleží to na vás, jak si prostě nastavíte ten systém. Takže zase ten obchod by byl dobrý, to už je třetí dobrý obchod. Tadyhle na tady tom segmentu by nám to bralo, tadyhle ten první obchod, který zase by šel proti nám 10, tady by nás to zase zřejmě vyhodilo na nějakých těch 5-7 pipech plus, jo, protože tady to jde proti nám, ale jenom 8 pipů, takže to nic. Tady ten obchod by se zrušil, tadyhle ten short by nám vstupoval tady, zase opět stejný případ, to už je vlastně pátý vstup, který by byl dobrý. Tady by nás to bralo možná už tady. Znamená zase 14 pipů, asi nás by zase vyhodilo po nějakých 5-7 pipech. Případně další vstupy jsou tady. Víte, že ten SDL, cross SDL je teda výrazně pomalejší, tam skutečně během těch, já nevím kolika, teď teda ty trhy běží relativně rychle, my jsme to brali někdy od těch půl čtvrtý, takže bylo tam 5 obchodů, ale během dopoledne to prostě třeba udělá klidně, já nevím, za 3/4 hodinu teprve jeden obchod, ale ty obchody jsou hodně pravděpodobný. Takže ten cross je takový pomalejší. V zásadě je obsažený tadyhle v tom systému taky, jo? Protože to, co teď my tady máme zapnutý, EA Legpool Trader 1.0.2, ten, který jakoby bere všechny signály na tom SDL segmentu, na těch signálů tady máme strašnou spoustu, ale jak vidíte, tak ten trh je natolik dynamický, že nás prostě vyhazuje po pár pipech, ale přesto to za tu krátkou dobu dokázalo udělat zhruba asi ty 2%. Při přepočtu na žádná celá 0,1, to znamená přepočítáváme to ne jako na 200 tisíc tady, ale na 20 tisíc korun, jo. Jo, tak je to opravdu, ten trh je extrémně, extrémně rychlej. Já musím říct, že jsem to i během té dovolení sledoval na té dovolení, když jsem se k tomu dostal na chvilku třeba přes poledne, nebo potom, když jsme se někdy vrátili, takže ty trhy byly výrazně klidnější. Jak říkám, ten backtest ukázal za ten minulý týden na DAXu zisk přes skoro 14 tisíc, to znamená 2%, obchodovalo to na žádná celá jedna, tak má to, jako byl velmi dobrý výsledek. Trošku jsme to nepotvrdili tím naším reálným obchodováním, protože já jsem čistě jenom v rámci toho backtestu opravoval ty případné ztrátové obchody, ale tím jsem jaksi zrušil tu šanci udělat ten obchod na tom dalším segmentu, jo, protože jsem ho třeba zablokoval, že jsem do toho vstoupil, já nevím, takovýhle situaci třeba a vybíral, jenom abych likvidoval čistě tu ztrátu. Tím jsem prostě ovlivnil samozřejmě ten backtest, takže to nemělo jaksi tu vypovídací schopnost, ale nechám to běžet teď ty vlastně tento týden a ty další týdny, tak abychom si ověřili, jestli ty backtestované výsledky jsou skutečně oprávněné, jedna mi vlastně sjíždí každý den k tomu backtest a kontroluju to obchod po obchodu za každý den, jestli to opravdu tadyhle to odpovídá, jestli to má ty stejné výsledky, což je samozřejmě strašně důležitý, protože ten backtest nám ukázal ty výsledky dobrý, ale znáte to, jako to čert tomu věř, tak říkajíc, jakoby těm backtestům, takže jsme si to moc krát ověřili, takže to bych byl velmi opatrný, jestli to je opravdu pravda, tak jak se nám to jeví, takže to si myslím, že je velmi důležité. Super, super. Já si myslím, že jsme ten čas naplnili. Máte někdo nějaký dotaz, nebo ještě teda, pardon, ještě se mi tady objevují nějaký krátký dotazy. Jo, to je pan Milan, píše otázku k Japonsku. Já jsem to tady částečně začal sledovat, ale už jsem to nechytil ty zprávy úplně. Takže určitě budeme to probírat zítra. Sledujte nás, prosím, těch 17.30, jo. Takže to si myslím. Jo, tadyhle píše, že to je kvůli silnějšímu japonskému jenu, které podpořilo nečekané zvýšení úrokových sazeb japonskou centrální bankou. No, víte, že japonská, my jsme to tady mockrát diskutovali, že japonská centrální banka dělá různý opatření, samozřejmě, aby ten jen podpořila,
ale včetně devizových intervencí, ale většinou tadyhle ty akce, které provádí, tak to má velmi krátkou životnost, jo? Nebo krátký dopad. Okamžitě se ty trhy zase ten jen opět zase znova začal slábnout. Takže to si myslím, že je opravdu jaksi takový jev, který provázel tu situaci v Japonsku teď v poslední době, možná teď, že se to trošičku změnilo, ale myslím si, že asi úplně to dlouhé trvání mít nebude. Ale každopádně sledujte nás zítra, zítra to důkladně rozebereme. Tady ještě. Jo, píše pan Vladimír Heč nebrát, teda v reálnu to na ty drawdowny jsou občas trochu moc. Nevím, jo, hedge je většinou cesta do pekla. Jo, to nevím, kde, já jsem tady nezachytil zprávu o nějakém hedging. Jo, tady píše pan docent, co si má jako vybrat, hedge, fintokej okay, nebo co Gauss. Jo, tak takhle, pardon, takže to je jasný. Jo, na hedge určitě jako, ne, pokud to nezvládáte, tak radši hedge, radši opravdu nedělat. Radši si absolvovat tu ztrátu, protože víte, že ten systém je schopný si to třeba sám opravdu rychle opravit. Super, bezvadný. Já si myslím, že můžeme ukončit. Děkuji moc krát za pozornost. Každopádně sledujte, budu vás průběžně informovat o těch backtestech. Primárně samozřejmě testujeme ten EA Cross SDL, který to je vlastně ten náš nejnovější produkt, který je, říkám, trošku pomalejší takovej, dělá vám těch obchodů jenom pár, ale vidíte, že jak jsem vám ukázal třeba na tom dnešním průběhu už od těch půl čtvrtý, tak by to udělalo asi šest dobrých obchodů a opravdu, ale záleží samozřejmě na tom nastavení, na té optimalizaci. My plánujeme, že pokud budete chtít ten systém využívat, tak vám k tomu budeme schopni dodávat optimalizaci právě v rámci backtestování toho systému, řekněme 14 dní zpátky a mohli byste si to pustit na týden jakoby dopředu. Je to jenom samozřejmě doporučení, není to žádný investiční nástroj, je to čistě výsledek toho backtestu, tak jak vychází v nějakém optimálním nastavení, které tady zvolíme, které ukazuje nejlepší výsledky a to potom se vyplácí pustit to ale na výrazně kratší dobu. To znamená, my uděláme backtest třeba 14 dní zpátky, tak maximálně na týden to pustit. Je to takový ten systém sliding window, to znamená, že vlastně vy máte takové posuvné okno, jakoby, jo? Takže vlastně ten další týden obchodujete s tím nejlepším nastavením, které jsme získali z té minulé doby a po týdnu zase znova vlastně my uděláme backtest opět 14 dní dozadu a zase zjistíme nějaké odchylky od toho nastavení. Tadyhle to je samozřejmě možný a určitě se to objeví na těch našich stránkách, takže to určitě, určitě sledujte. Bezva, super. Perfektní, mějte se krásně, děkuji moc krát za pozornost. Určitě se zúčastněte toho zítřejšího fundamentálního webináře. Je tam spousta věcí, které jsou pro diskutování, včetně toho, že Kamala už získala vlastně jaksi potvrzení od demokratů, že teda jaksi bude teda jaksi nastupovat jako v té soutěži s Donaldem Trumpem. Dokonce, jak jsem slyšel, tak v těch některých státech dokonce má lehkou převahu. Dokonce ono se to pohybuje tak nějak 49-49%. Samozřejmě velkou převahu má v New Yorku a v Kalifornii, ale to nejsou celé Spojené státy, že jo? Tam samozřejmě primárně volí demokraty, takže tam Kamala získá velkou šanci na získání hlasů. A speciálně také kvůli tomu, že ona jako žena bude určitě razit tu možnost potratu, které vlastně republikáni odmítají a tím samozřejmě získá hlasy prakticky všech žen, že jo? Takže to si myslím, že má dokonce velkou šanci. Tak jak jsme jí nedávali úplně šanci, nechávali jsme pořád, jak si dáváme větší šanci, větší šanci Trumpovi, tak si myslím, že Kamala možná tadyhle těmi kroky přece jenom zaboduje a že to nebude úplně jakoby prohraný zápas nebo ztracený zápas, že by to mohlo být dokonce relativně hodně, hodně, hodně vyvážený. Takže určitě sledujte fundamentální webináře a samozřejmě, jak se bude blížit ten listopad,
tak budeme zintenzivňovat ty naše webináře a případně potom tu volební noc vlastně můžeme určitě být třeba kompletně při tom. Bezva, mějte se moc krásně a budu se těšit zítra. Tak jo, naschle.